Dětství, pod temnými smrky, láska, naděje. Ozvěnu otcových opileckých výkřiků, vždy končících tancem s pistolí u jeho hlavy. Thank you.
Vrátil jsem se, Šimone. Je tady škola. Děkuji. Okno, kdysi plné květin. Moje tajemství, má naděje. Den. Já jsem Prokop Randa, měl bych tady nastoupit. Pane kolego, vy jste tady nový, že? Totiž o tom si ještě promluvíme. Pojďte, pane kolego, já vám ukážu, kde budete bydlet. A čím jste přijel? Pane Roubál, dobrý. Vedu toho podnájemníka. Teresko. Přijímá člověka nový domov. Záhadným šelestením ticha
strnulým pohledem. Dále. Dobrý den. Dobrý den. Vezmete si snídaní, pane učiteli? Děkuji. Ale jmenuji se Prokop. Tereza. Pane kolego, pojďte, pojďte. Děti se už na vás těší. Budete mít ty nejmenší a budou s vámi déle. Dobrý den. Děti, tady vám představuji Prokopa Randu, vašeho nového učitele. Dobrý den. Děti, mé jméno znáte, a teď se ptám já vás na vaše jména a odkud jste. Jsem seděl v těchto lavicích. Ale pane učiteli, vy jste přece z města. Ne, ne. Opravdu jsem chodil do této třídy. Opravdu. Nestačil jsem se ani rozloučit, když jsme odsud tenkrát odcházeli. Náš pan učitel. Poprvé v životě. Prokop Randa. Martin Stoklas. Četl jsem knížku. Znamení na nebi. Tu jsem si napsal. Ale nemusíte se obávat. Tady to kromě Šimona někdo nečet. Taky nejsem odsud. Ale já možná... Oče Martine. Pojďte, pojďte. Vyřídíme, co je potřeba. Pozdrav, pánu. Dobrý den. Tak co, inženýre, dáš si ještě jednou?
co bylo? Prokope! Tak si to přece ty. Šimon? Tady je všechno stejné. To je právě to. Znáš ji? Ale... Jiřina. Chtěl bych jednou něco dotáhnout do konce. Jiřino! Vlášek! Vlášek! Tebe ty knížky ještě nepustili? Píšeš něco dalšího? Teď jsem zde, možná za 10-20 let, docela tenkou. Pojď dom! Myslíš, že zase z toho? Myslím, že se odsud dá odejít. Ty jsi tu nebyl stále? Já zatím se pořád vracím. Jsem veselá vdova.
Tchán. Přišel jsem se podrobit ritmu kraje. Říkala si ano, že věci jsou na tomto světě, ale zároveň i na onom. Děkuji za oběd. Musím ještě do školy. Tereza, čistá. Takhle asi vypadala moje matka, když jí otec poprvé vyzval k tanci. A ona ztratila hlavu. Víte, pane kolego, mohl bych vám z vlastní praxe. Děti nás neustále pozorují. Ostatně, poslední osnovy nám nařizují, že... No, víte sám, o čem mluvím. A taky ta cigareta. Je docela možné, že se na nás přijede podívat školní inspektor. Děti, pojďte.
jsem rád, že jsem tady. Pane Zavadil. Mohl bych se u vás někdy zastavit? Já mám do svých mrtvých. Ale vy jste ještě tady. Prokope. Ano. Nejstarší muž vesnice, znáte ho? S nikým jsem o tom nemluvil. Jsem jeho vnuk. Chodíte jako cizinec. A ve vlastním domě. Možná už víte, že moje matka odešla za otcem do města. On byl tažný pták, bludná duše bez domova. Matku nakonec utrápil. A přesto ji miloval a ona milovala jeho. A jen pojď dál, Šimone. Posaď se. Rád bych věděl, co má vlastně Bůh za lubem. Lidem už je skoro všechno jedno. Už by ho ani nepotřebovali. Člověk by měl někdy chuť udeřit ho do tváře, aby se něco stalo. Jsi nedočkavý, je naše moda. Kdo ví, jak dlouho už chodí za tebou? Nedávno jsem pochoval mladou matku s dítětem. Zvláštní pocit. Jaké to je, když člověk pochovává někoho, kdo je mu blízký? Nečekaně bolestné. Teprve časem některé věci pochopím. Všichni lidé neumírají stejně. Nejzajímavější je to, že si člověk při vší síle fantazie nedokáže představit smrt. Nezbývá než věřit v milost Boží. To je moje místo. Tady se cítím dobře.
poslední, kdo mi věřil, byla moje matka. Mami. Vidíš? Jiřina. Je divná holka. Ať jo, Slovenkyně! Takže přátelé, pojďte všichni sem. Vzhledem k tomu, že se zatím nedostavil inženýr Vidra pro velkou zaneprázdněnost, musíme si zatím tedy vystačit sami. Pojďte všichni ke mně. Zahrajeme si společenskou hru. Vylocujeme. A kdo to je? Lída! A další? Kdo to bude? Pavel! Tak. A teď se musíte políbit. No. Jo! Je to dobrý! Takže Jiřina a Prokop. Výborně, skvěle se nám to rozjíždí, budeme pokračovat a takže koho pak to máme dalšího? Jiřina a vám Šimon. Jiřina. Jdeme raději na úkovnu. Můžeme. Zůstalo v tobě pořád něco z venkova. Není nic horšího, než takhle nechat míjet čas. Šimon vždycky provokoval, to je pravda, ale není to ztracenec. V podstatě neustále bojuje o svoji naději. Prokope, kam jdeš? Já? Nikam. Vzpomínáš? Tenkrát si odešel, ani ses neohlédl. Vrátil jsem se. Thank you.
Ivánek, ještě spí. Pracuješ? Chci se podívat jako ty. Tak pojď. Ty už mě chceš? Já bych si ještě dal. Čeká na mě. Požehnej vás všemoucí Bůh Otec, Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Pána. Jak důvěrně znám tuhle vůni, cesty na rodáty a matčinu sukni v chladu kostela.
Dobré odpoledne. Tady máme Prokopa. Prokop Randa. Zavadil. Já jsem syn vaší dcery. Měl jsem dceru. Ženy, to je něco nestálýho. Vo všecko jsem přišel. A jestli pak má nějaký hrob někde. Půjdeš se projít? Jde. Ale. Moment. Jako malý chlapec jsem se neustýchal svěřit se s každou hloupostí do dědovy náruče. Myslel jsem, že jste všichni mrtví. Pojď dál. Myslel jsem, že jsi byl taky komediant. Nikdy jsem nevěděl, kdo vlastně jsem.
Škoda, že nemáš naše jméno. Jsi poslední, který má naši tvář. Nemůžu Bohu odpustit, že mi vzal děti. Mám rožnout? Ještě ne. Když umírala žena, tak se tu sešli skoro všichni. Jenom Pistu nebyl. Lidem, kteří jsou mi nejbližší, vůbec nerozumím. Ano. By se dalo lecčemu ujít. Všiml jsi s Andreje? Co dělá u baňku? A hraje si s ním. Thank you.
odejdeš. Už nejsem dítě, Jane. A vím, co je ve mně. Kdyby mě chtěl někdo vysvobodit, musel by se umět pro mě zdát všeho. To ty nechceš. Já vím, že se ti líbím. A v poslední době i něco víc. Jenomže si myslím, že jsem pro tebe jen záminkou k tomu, abys mohl uhnout tomu druhému. Čemu uhnout? Jak ty můžeš vědět, co já chci a co bych měl chtít? Teď chci tebe. Už tě předešli. Měl mě Andrej. Šla jsem za ním sama. Promiň, málem jsem zapomněl. Od té doby, co jsi přišel, jsem tady zbytečný. To není pravda. Chodím v úplné tmě, Prokope. Někdy je větší hrdinství zůstat, než odejít. Co jste si udělali s Jiřím? Co zase blbneš? Je to kvůli tomu Šimonovi? No to by byla partie! To má obě pou! Prosím tě, nechybej. Ne! Na co ještě čekáš? Na pořádného chlapa. Abyste dopadl jako já. Zase jdeš do hospody. Prosím tě, starej se o sebe. Jdu do města. Možná, že už spolu nebudeme moc pořádně mluvit. Mám
Máš nějakou představu, kam odejít? Snad. Dej se, Penny. Myslela jsi, že se jdu utopit? Byla jsem ve městě, jsem unavená. Vzpomínáš si, jak jsme se potkali poprvé? Už jsi zapomněl na svou lásku? Já? Bylo ti to vidět na čele, že jsi pro něco takového přišel. Ani neví, jak velkou má pravdu. Anu se miloval. Miloval tím víc, čím více se mi vzdalovala. Přišel jsem se rozloučit. Odcházíš? Zůstane vám Prokop Randa. Co pak ten? Ten má svých starostí dost. Nezapomeň, že to je někdo, kdo se za tebe modlí. Možná tě i potřebuje. Takovou jsem tě ještě neviděl. Přešla by tě odvaha. Thank you.
chtěl bych trochu světla. Teď mám všecko trochu víc rád. Půjdeme dovnitř, Tědečku. Jenom nevím, jak to mám s Bohem. Ty jsi můj dědic. Dobrý ráno. Počkej, já ti něco přinesu. Jiřino. Ne, dnes ne. Myslíš si, že to všechno byl jenom omyl? Thank you.
Svatbu! Z modrých očí křišťálové dětství pod temnými smrky láska, naděje. Dědečku.
snad ti přijde vhod. Že se v světě najde kout, do kterého se můžeš skrčit v čas nepohody. Jinak bude tvoje dědictví jenom pár neboštíků. Možná jsme propásli chvíli. Měl jsem rád tvou matku, chlapče. Přišel jsi, aby to mezi mnou a tebou bylo vyřízeno na této zemi. Chtěl jsem vám říct, že na vás myslela do posledního okamžiku. Ty budeš dělat rovnováhu. Ty budeš stát na mé straně. Ty budeš za mě vymáhat dluhy na této zemi. A co tatík, Bůh mu odpustí.